Čau, Medispy, vítám u dnešního videa. V dnešním videu se podíváme na Facebook komentáře. Asi každý z nás, asi každý z vás viděl někdy Facebook český. A víte, jakože to tam je jako celkem jako zajímavé. Jo. A proto jsem řekl, že se na tom podíváme v tomhle vlastně mojím prvním videu. Sice je často chodí na Facebook, ale vypadá tam celkem jako zajímavě. To můžeme jako vidět hned jako v prvním příspěvku. Je to vlastně příspěvek od, mám na telefon něco. Takže máme tady, začneme zlehka, jo. Ať to není zase takový ten, jo. Samozřejmě politika, jo. Je to vlastně v komentáři pod příspěvkem: Piráti proti alkoholu chtějí varovat na etiketě a méně reklamy. Což není nic špatného, prostě je to OK. Jo, souhlasím. A pokud se její návrh baví. No. Asi víme kdo. To mi komura. No nic, co si, říkáte si, co asi jakože Češi mohli napsat? No, co jináčího než jakože chlas je nejlepší, že? No nic, můžeme se hned mrknout. A hned jako první příspěvek tady máme krásnýho smějícího smajlíka, ano. Facebook, ano. Hezký, nádherný. Ano, do toho asi může používat, že? Ty vole, asi tušíme, jaký věková kategorie. Další komentář tady máme. No to bude jako jejich e-občanka. Dobrá souvislost. Fajné. To sedí. Smiley kopičky. Bože. Jak to jestli smiley. Haha, vtipný. No, tak jako budeme mít vtipné komentáře Čechů. Další komentáře tady máme třeba: Jo, Piráti se nezapřou. Aha. Co Pirát tady byl? Aha, možná to, co Čech tady byl. Jo, trošku kontroverzní budem dneska. Už to vidím. Kam velice zajímavý příspěvek, jo? V každé normální době by Piráti viseli. To jsem třeba vůbec nepochopil, jakože asi normální, jakože přemýšlení trošičku by to chtělo. Jo, než jako chodec. Aha, jasný. Jo, ano, samozřejmě, všechny jména tady ukazuju, protože proč ne? Je to veřejný prostor, a kdyby nějaký problém, tak vyhotaj péro. Asi co na to mám říct? Velice zajímavý jako příspěvek do diskuze, děkujem. Posíláme klíčenku, kterou nemám ještě. Zatím. Co takové zavést pro Piráty trest smrti za užívání konopí? Tak za prvý, teďka se trošku rozjedu. Za prvé. Neslyšel jsem o tom, že by Piráti, říkám jako, že tam jako nemusí se to dít, jo, ale neslyšel jsem, že by Piráti jako si dávali, víme, chápem se. Nechci jako tady jako rozbírat, jakože to, že konopí jakože je na stejné úrovni jako alkohol, možná alkohol je horší. Jo? Víme sami, jakože vědecké studie. Jo? Teďka se trošičku víc. Máme tady další příspěvek, a to: Policie pátrá pro mladíkovi z Temelína. Trpí úzkostmi, od pátku o sobě nedá vědět. Co si myslíte, že by Češi asi na tohle mohli napsat? Že by třeba určitě se najde, nebo soucítíme s rodinou, nebo jako mluví, ale jakože třeba zapomněl se do pátrání. Ne, to by přece nebyli Češi, aby hned první komentář byl: příroda se o něho postará. Kamo, brácho, ty vole. Představ si to čte někdo, vole, z rodiny a představ si, že jsi někdo z rodiny a najednou prostě, jakože bojíš se o svého syna, vnuka, cokoliv, a uvidíš tam tento komentář, že se příroda o něho postará. Kamo, to je jako trošičku jako dementní, ne, jakože. Jo, jakože, chápu, jakože Češi jsou Češi, jo, proto nesnáším jako Čechy. Je to tak, bohužel, jako některý nesnáším samozřejmě, některý jako jsou v pohodě, jo. Ale prostě, chápem se. Komentář: Třeba ho předtím policie šikanovala a hrábl mu. Dobrý, jako asi se nebudem vyjádřovat k tomuto. To by radši bylo v tomuto příspěvku všechno, protože
tam ty komentáře jako už jako zahranou, že by ani jako YouTube jako by to neschválil moc. Což samozřejmě to je první video, že nechci přijít o můj YouTube kanál hned jako v prvním videu. Co máme dál? Máme tady ještě starší příspěvek, no, trošičku, ze země ještě. Ano, kdybyste nevěděli, tak já se snažím natočit toho videa už půl roku. Díky Yumiky, který začal dříve já, tak jsem se tomu dokopal. Jeho kanál máte v popisku videa, možná jednu taky videa další s náma, nebo s ním. Máme tady příspěvek od TN.cz, jo, strašně kvalitní zdroj informací. Ochrana nosu a úst by měla být v zimním období samozřejmostí při návštěvě starších a nemocných lidí. S tím příspěvkem absolutně souhlasím, jo. Představte si, jo, třeba, no určitě ten komentář tam myslím je, jo, že prostě máte třeba, nevím, babičku nemocnou, jo, tak. Prostě nechcete, jako by, nevím, aby prostě se něco nestalo, jo. Samozřejmě, co na to Češi? Tak na to honem rychle zapomeňte. Už mi si smajlík. No. Jo, a píše to paní důchodkyně. Tak doufám, že vás někdo navštívil a že jste si protepila chřipku, ať víme, ať jako ví. Teď se mě zmínila kamera, ano, bohužel. Nedá se nic dělat. Kdyby to skončilo i u té paní důchodkyně. Já si myslím, že to si myslím, to ještě uchovalo, doufám. A ještě to řeknu znova, tak to honem rychle zapomeňte. Jako se trošku zamyslel, jako bohužel, jako Češi to neumijou. Další komentář, tak to určitě prostředníček a chychotej si smajlík. Taky fajné, taky paní důchodkyně samozřejmě, kdo jinačí. Je vždycky zajímavé, jako buď to jsou jako důchodci, a nebo prostě typičtí Češi. Pak tady máme normální komentář. Normálně nevěřím svým očím. Jo. Ty vaše hloupé komentáře, uvědomujete si? Já nevím číst, promiň, omlouvám se. Ty vaše hloupé komentáře, uvědomujete si, že můžete ublížit jiným svým bacilem? Moje malá holčička se léčí s leukémií a jedo to má, čím já jí mohu pomoci. To jsem ještě nepochopil. Je nepřinízí domů nějaký bacil díky roušce. Jo, trošku to přeložím, protože trošičku to bylo napsané, já trošku nevím číst. Prostě jakože paní, no, velice jako rozumná, očividně. Já se nedivím, jako pokud má jako holčičku, jakože s leukémií, to je jako celkem jako na hovno, no. No, co jsme jako dodat, no, určitě jakože pokud jdete s nějakým takovým člověkem, tak určitě jako roušku, protože stačí jako obyčejná chřipka a ten člověk jako fakt má jako problémy s tím. Je to všeobecně známý, až jako zajímavý. Máme další příspěvek, jestli jste slyšeli určitě o té kontroverzi, že e-občanka a tak, že se odesílají data. Celkem dobře to vysvětlil Rod Weldon. Určitě odkaz popisku. A jsem to můžete mrknout, byste náhodou tomu věřili, nebo jestli nevěděli, jako, co to je, jak tady jaký ty Češi. Ale tady za chvíli si do toho centrum někdo vyhackuje a vaše data budou kontrolovat na dark webu. To za prvý. Rozhledám video. Takže všechny data byly jakože tam zašifrovaný jaksi. Říkám, podívejte na to video, a jestli nevíte, tak určitě jako toho jako minimálně jako pravděpodobnost, že by se to mohlo stát. Ale jakože ty data jako neměly být, jakože chápem se. Prolomení bankovního tajemství nikoho nesere. Jo, prolomení bankovního tajemství nikoho nesete, jen se ptám. Asi nesere. Tak nevím, jak to je sice právně, ale samozřejmě Češi jsou právníci, ajťáci, všechno najednou, jo, vždycky, to miluju. Samozřejmě máme tady tahle propaganda po tom, co se provalilo tenhle týden, je fakt zábavná. Propaganda je trošičku mimo, to je trošičku víc na východě. Ano, už je to i Slovensko, bohužel. Ale tady další příspěvek, jo, k tomu stavím příspěvku. Toto vláda musí skončit, není to sice k tématu, ale pravda.
není to sice k tématu, jako to jakože už jako ti napovídá trošičku, jakože to nemáš psát. Zpráva, jo? Máme tady nebezpečná masožravá bakterie v Evropě může zabíjet, skrývá se jí v jídle. Samozřejmě to by nebylo Češi, aby to neodpověděli a samozřejmě zapojil se náš slavný český humor. Konečně člověk zubne bez diety. Ty vole, kámo, to je vtip roku. To si budeme konkurovat, také jsem masožravá. Vůbec nepobírám. Pak tady máme velice krásné komentáře u strachoznámého influencera. V Praze vypadl z okna 5. patra, je ve vážném stavu. Pro pochopení jakože těch komentářů, to byl nějaký ukrajinský ten influencer. A co si myslíte, že Češi napsali? Samozřejmě Češi jsou proslulí tím, že nesnáší Lukáčka, takzvaný Lukáčka, protože si budeme UK je trošičku jináčí zkratka, to si budeme, jakože Češi, no. Zeměpis taky se měl prosvědčit trošičku. Známý influencer pro Ukrajince? No. Češi, celkem dost Čechů, jakože co známe tady, tak jako ti herci a tak nejsou třeba vůbec známí jako v Americe třeba. Jo. Komentář tak jakože půjde mimo. Další komentář. Tak hlavně, že se nikomu nic nestalo. Smajlík, smějící se. Jo. Češi fakt vždycky zaskórují úplně bezvadně svojí vysokou inteligencí, vysokým humorem, ano. Hlavně u těchto zpráv. Samozřejmě další komentář, velice častý u spoustu influencerů a se ho přijali do reálné práce. Lukáčku, méně nebo více? A z influencera se stal outfluencer. Ale vtipné. A ano, strašně to vtipné, protože to je strašná bolest, proto tady teďka trpím. Na Facebooku jsem třeba po 3 letech, jako já jsem fakt jako Facebook komentáře nic takového nečetl. Jo. Pokud jakože budete jako celkem jako dost lajků, tím myslím jakože 5 aspoň, doufám, tak určitě tady mám další video nachystaný už a to je, že se podíváme na takzvané Facebook Teen seznamky. Jo. To je taky velice jako dobrá, zajímavá věcička. A jako teaser, on tady hodím tady pana Karla z 21. zají na kávu nebo oběd, kde Praha 50. Kdo já, 54 let, kamionák, ty nejlépe dívka žena. A toho je ten nejlepší komentář, který jsem vybral. No, který jsem jakože první jako tam chytil, protože tam ty další komentáře a další příspěvky jako nejsou moc dobré. A jestli jako bude zájem, tak určitě natočím video o tom. A to by pro dnešní video, takový kratší, bylo všechno. Já se s vámi loučím a tím čau.